si ještě tvojí kameru?
čekal na konci chytnu, že se tam 9-3, co prohrává. On začal Slips eye, you're going to be a party, I'm going to be a party.
taky nějaký. A ty se stejně nechal. No tak já můžu posadit. Já pak tu nejdůležitější část, jako který se bojím, tak mám 16. až 18. A potom už můžu určitě. Takže 28. se napiš ty. Já mám svaťák, jakoby do 29. ale teoreticky svaťák, takže to dám. A mám 14 dní na to, aby se ještě byl nějaký 14 dní. Takže to je ještě dost těžší. No, tak já vlastně potřeba. No, tak to je. Tím pádem se nepočíte. Takže pátek, Viktor. Jo!